Zdravím vás, přátelé, u takového rychlého videjka, nevím, já ještě nevím, jestli rychlého, možná bude to videjko členitý, možná bude nastavovaný. Je to další část ze stavby Savojky, takže já v rychlosti mám málo času, takže tady vidíte už vlastně figurky kompletně po voši, to jsme dělali minule. Už je přelakovaný matným lakem, sice nejsou úplně matný, ale už je takhle nechám pololesklý. To vypadá, si myslím, docela dobře. Co jsem tady dál udělal bez vás, bez kamery, tyhle ty bombičky, nevím, jak to bude teda vidět. Minule jsem natíral vlastně takovou černošedivou barvou a teď jsem vlastně dodal jako opotřebování, dělal jsem to AKčkovýma pastelkama, šedivou jsem vlastně udělal poškrábání, takže to je malé poškrábaný. Teď pak jsem udělal, přestříkal jsem ten traktor, který byl vlastně v základu byl šedivej, tak jsem ho stříknul aspoň na černo a teď ho přestříkám, přátelé, trošku na červeno. Uděláme takový hezký červený traktorek, uvidíme, jak to půjde, aby to bylo trošku kontrastní v té celkový diorámě. Aspoň doufám, že to tak bude. Vezmu se na to lupu, abych to stříkal dobře. Je to, říkám, těžký finish, protože vlastně máme pátek, je půl jedný a výstava zítra na E-Day začíná vlastně už od rána. Takže zkusíme to nějak stihnout všechno. Takže stříkneme to černé. Trošku tu černou, ale potom prokukovala, protože přece jenom je to traktor, je to opotřebovaný, že jo? Není to žádná nablejskaná limonína. Takže tam ta černá bude posledná, která prosvítá. Dále tu bombička, lepí se mi tady to ta maskovací páska za ní přilepila, to je jedna, za to stejně už moc maskovat nemusím. Tak, nechám to zapnout, ještě možná udělám tu kudečku červená, je to blbý, no a všechno se kudečka červená. Ještě možná udělám ty náboje těch kol červený, to by se mu taky možná líbilo. On teda, co jsem koukal, tak tohle ten traktor byl většinou v šedý barvě, ale já chci to, aby to bylo, říkám, trošku veselější. Není to zase úplně ultra, aby to bylo prostě, znáte mě, jo. Aby to bylo trošku líbivý. Takže samozřejmě můžete mít v tomu spoustu připomínek, na který teda samozřejmě můžete mít právo, ale se to chce prostě udělat takhle, takže tak to udělám. Takhle si dám trošku, abych se aspoň nestřítil toho motoru. Tak to stříkneme tou červenou. Tak myslím, že to bude hned vypadat trošičku veselejc. Na druhé straně, tady teda taky tohle ty kola hlavní, ještě stříknu červeně. Myslím si, že bude vypadat hned jako líp ten traktor. A je to přitom taková kravinka, tady si to trošku zamaskuju taky, abych to tady neměl celý, ten motor nechci mít přece jenom jako červený. Tak.
jít trošku líp. To je takový aspoň trošičku veselější. Tak. Tak dobrý. Tak přátelé. Vypláknu si pistoli a jsem zpátky. Takže přátelé, jdeme pokračovat v těch figurkách. Vy to nevíte, já vám to řeknu, já vám to prozradím. Dneska už není, dneska už je zítra. Dneska už je e-day. A máme velitelský čas 6 hodin 18 minut a já mám posledních pár minut na to dodělat tu savojku, jo. Takže teď teda jdu udělat figurky, jdu udělat nějaký stojánky, aby se mi mohl zapíchnout na tu podložku. Chci vyzkoušet, jestli vůbec půjde vrtat do toho, z toho rezinu, takže tady zkusím nějakou figurku, kterou nebudu používat. Třeba tuhle, abych nezničil figurku, kterou prostě mám připravenou. Takže nevím, jak se do toho 3D tisku vrtá, vůbec netuším. Já se toho bojím. Takže zkusíme to, jestli to jde nebo nejde. Nevím, jestli fakt by mi neodpadla noha nebo něco. Vypadá to, že to snad jde vrtat normálně, což je super. Tak. Navrtaný. Říkám otázka, co do toho vlastně ale dám. Počkejte, co já do toho zapíchnu. Drát, jasně drát. Já mám drátky. Drátky tady někde taky mám, musím vám. Užívám si tam ten klasický drát, ten záhradní, ten by tam do toho prostě jenom zapíchnul v pohodě. Tady někde starý kleště. Tady mám starý kleště. Takže udělám si takhle klasicky. Takhle kousek drátku. Zapíchnu to do nohy a pak vlastně celou tu figurku zapíchnu na to místo požadovaný, kam ho chtít zapíchnout. Jo? Takže to je super, to funguje. Takže já si udělám pár takových těch drátků si odštípu. Možná bych se mohl udělat další, aby přece tam ty figurky byly. Tam ty figurky byly stabilní, že jo. Samozřejmě zapíchnu jenom ty, co jsou sedící, tak ty zapíchovat nebudu, ty budou sedět na těch bombách. Nejspíš jsem tak o tom včera přemýšlel. Když jsem říkal dneska, včera mám dělat, že stál v 5 hodin, že na výstavu, že potřebuji ještě něco dělat, tak si klepala malinko na čelo. Říkala, ty jsi blázen, každý den stáváš ve 4, když máš víkend, tyhle, tak staneš tyhle v 5. No přátelé, když musíte, tak musíte, že znáte to. Takže doufám, že teď to bude taky navrtat jako ten zkušební. Jiří Fěhlou
si udělám dírku, abych to měl ve středu. Že tady u toho to půjde taky tak navrtat, jako to šlo tam toho. Se zatím moc netváří, že by se chtěl nechat navrtat, no uvidíme. Třeba zvolit trošku slabší vrtáček, uvidíme, jak to tam bude sedět. A vypadá to, že už snad se podal, že už se nechává navrtat v pohodě. Tak. Můžu zvolit příště menší vrtáček, ale myslím si, že takhle to bude v pohodě. Snad se nebude ten drát nějak moc kroutit. Vteřinový lepidlo. Ať už mi to pomalu zasychá. Myslím si, že to je lepší postup, než to tam, lepit vteřinákem na tu plochu. Hlavně, když budu chtít někdy třeba změnit trošku polohu těch figurek, tak si to prostě jenom přepíchnu, jak když si hrajete s indiánama. To byly časy, kdo si jako kluk ze 1980 nehrál, kdy s indiánama, s koubojema. Nebo v 70. spíš možná bych řekl. Já jsem si říkal, že se vezmu menší vrták, jestli je to nějaký něco lepší. Tohle je to nejsilnější, takže vezmu ten slabší. Je tam menší nebezpečí, že by mi to prasklo snad. A... No, koukám, že se mi nedělalo kus boty. To musím zkusit dovrtat, teda jít trošku sem spíš. Je to křehký, no já jsem s tím počítal, že to bude křehký, že? 3D tisk. Stačí, takže dáme tam další to. Tak, dobrý. Jinak figurky si myslím, že jsou poměrně dostačující. Jasně, mohl bych to zase s tím vyhrát líp. Honzik mi psal, jak to mám, jak mám ty figurky dělat, aby to bylo lepší. On to já to pro příště budu pamatovat. Já si to musím někam ten postup napsat, co jsem posílal. Ale snad tohle nebude zase tak úplně odstrašující. Thank you.
Tak. To lepila vždycky trošku víc, abych to tam pořádně mohl přilepit. To bylo pevný. Ještě jsem to zase možná až moc, protože bych tam zase neměl bouly, že jo? Abych to mohl zamáčknout tu figurku prostě pod nohu, aby mi nelevitoval nad plochou. Takže tam nepotřebuji žádný přepeteční lepidlo. Tak, tady máme nějakého vandráka, co se opírá, co nechce dělat. Tady štěká nějaký pes v půl šestý ráno, to musí mít sousedě radost, které dospějí v sobotu. A kolikže hodin? Půl sedmý, není půl šestý, půl sedmý už. Zase na druhou stranu psuci jsou o to, aby hlídali, takže jestli tam chodí někdo, kdo tam nemá co dělat, tak ať štěká, že jo. O to máme všichni psy. V dnešní době znáte to. Ten byl upřený od tu, jasně. Ježíš. Kterou nohu má stojnou, na který bude víc stát rovně tady na tý. To je taky docela důležitá věc, podívat která noha vlastně je rovně, aby pak nebyla ta figurka nakřivo. No, on se ten drátek teda dá ohnout, samozřejmě to není problém, že jo. Tady ten 3D prach asi není úplně nic zdravýho. Když mám vlastně spíš ten z těch rezinů, že jo, to je, já nevím, jestli tady to je nějaký škodlivý. Pardon, hlasivky, to je klasika, to zase dneska na idei nebudu moc mluvit. Moje obvyklý zdravotní problémy, který mám na idei každý rok, že ztratím hlas. A ještě ke všemu hemeroidy, takže fakt skvělý. Doufám, že to nebude zase tak hrozný letos. Tak. Pán, co nese kanistr s benzínem. Koukám na ní a nevidím jí.
Jak on stojí některý takhle na té noze, té zadní, že? Nebo na té přední stojí? Na zadní stojí víc. Praskla bota do prčic. Poměrně dost teda. Naštěstí mi ta bota napraskla, takže já ji tady takhle zase automaticky domů slepím. Takže neodpadla. Tak. Dáme tam tu patu zpátky, jestli bude. Jsem teda použít další drátek, no snad to tam bude držet. Dám tam další. Štítnu se ještě jenom tu. Máme tam drátky. To nejsou drátky, drátky mám tady ty brince vlastně. Vyspravím mu topánky, jako hovorí naši východní sousedí. Tak. Nebo vlastně ještě říkají čižmy, že jo? Čižmy, myslím taky. Kluci ze Slovenska říkali čižmy, že jo? Je čižma nějaká bota, nebo to takové, nebo se platu. Se vždycky strašně líbá slovenština. Vždycky jsem kámoš ze Slovenska, jak jsem byl na Slovensku, jak jsem mluvil slovensky.
jako, jak jsem to už tady asi tisíckrát říkal, jsem narodil jako Čechoslovák a jako Čechoslovák nebudu. Takže kluci a holky ze Slovenska prostě. O to víc mě pak člověk mrzel, když jsme byli na koncertě Depešáku v Bratislavě někdy před 10 lety s manželkou. Přeli jsme do Plavy, do Bratislavy. A šli jsme se ubytovat na hotel a tam říkám dobrý večer, a oni tam je anglicky, tyvo. Říkám ty vole. A přitom spolu tam mluvili slovensky, jo. Bych třeba pochopil, že to je třeba personál nějaký, že jsou třeba západ, nebo že jsou cizinci. Hovna, Slovenky to byly, ty vole. Na nás, ty vole, anglicky, ty vole. To mě to fakt docela, jako musím říct, docela jako urazilo. No, tak třeba v Bratislavě. Jsou jinde už dneska, že jo, nevím. Když jen do Tater, tak tam pořád jako si myslím, nás docela mají rádi. Tady má tak divně tu nohu. Tak pojď. Ty kamaráde. Španělskej. Jsem dělal na tebe Španěl, když jsi původně třeba Španěl vůbec nebyl. No, tady mi teda odpad pořádný kus boty do prčic. Zajímavý poslední figurka, vlastně poslední snad úplně. Takhle mi tady odpadne kus nohy. Nenávratně. Jinak se mi všechny až na nějaký malý odštěpky vezou krásně navrtat. A tady teda ta noha. Co bude to ještě? Snad jo, snad se tam provrtám k někam. Aniž by mu upadla celá noha. A ještě si to snad nebude vidět, je to v znížku. Dám tam ale víc lepidla čerstvýho, protože tady potřeba hodně, aby to drželo. Tak. Tak, nechám to pořádně proschnout. Takže to snad by měly všechny figurky už. Ty stojící asi nespíš by měly být. Takže přátelé, uklidím si tady na stole a budeme dávat závěrečný rozložení. Takže přátelé, ještě teď jsem si vzpomněl na jednu zásadní věc, která ta savojka nemá a kterou musím ještě teď dodělat nutně. A to jsou pitotky. Ani jednu z těch dvou pitotek nemá, takže to já takhle samozřejmě nemůžu úplně nechat. I když čas kvapí, zkusím si tady zase opět injekční stříkačky seříznout. Takže
to bude jedna. Tady bude druhá. Víte, že to je jako raz, dva, že jo. Ale furt jsem to modeloval, až bych na to úplně zapomněl. To je taková zásadní věc. Pak ještě ty savojice musím udělat, ještě chci udělat vlastně jak tam má to horní střeliště, tak tam aspoň ještě nějakou plastovou tyčku, jakože nějaká podpěra, že jo, toho celého zařízení, toho celého zvedacího systému. Musím to, co jsem uříznul, no to je docela dobře. Teď to mám vlastně takový klasický jehlový kanón. Nechal jsem tam tu špičku, abych to tam mohl pěkně zasadit do té náběžní hrany. Potřebovat slabý drátek, abych tam mohl ještě dát dovnitř takový ten takovou tu potvoru, já se tady najdu teďka na Pinterestu. Dobrý, či to je hodin. Já mám Pinterest, mě jsem už se všeho toho přijel na ten idej úplně vyřízený, přátelé, aspoň vy co potom mě tam uvidíte a uvidíte potom zpětně tohle video, když budete říkat ty vole. Počkejte, savoje markety, tady to je savoje markety, kde jsou ty pitotky pořádně. Jakou fotku, třeba modelu, zepředu. Tady to bude vidět určitě. Classic A-frames. Klasika, takhle sem, jasně, takže to je za tím obloukem ještě. Já si to budu muset tam samozřejmě taky ještě navrtat, protože tam mám ani dírky na té savojce. Takže nejdřív si teda udělám a dodělám ještě tu pitotku, tu špičku, tady zdrátku. Tam pěkně tuhle tu. Tak to bude jedna. Tak druhá, jo.
tam se dá víc lepidla, já jsem si to myslel. No tý jsem to hral to lepidla dost. Já si to lepidlo střebá do toho ústí toho, ty trubičky, že jo, takže... Takže nemusíte se bát, že jste to mě nějaký zapatlaný. Ještě kouziček dá, ale důležitě, aby tam pak držilo to celé zařízení, že jo. Takhle asi přibližně by to mohlo být. Tak. To je prostě vždycky to nejhorší, jako ty dodělávky na těch modelech, to já vždycky s tím bojuju nejvíc. Pitotky jsou připravený. Pivorky nejzbylí, nebo třeba uklidím si tady pivku. Tohle ta lupínková pivka je výborná věc, to člověk využije na takových věcí. Tak zavoláme Savojku, budeme jí to dělat. No. Přátelé, uklidím si tady ještě ty. Počkejte, ještě budu vrtat křídlo. Pitutky si dám, tam si je vzal na telefon tady. Tak. Tak podělka. Dnešní podlohy dobře zase uvidíte. Takže poslední dobu ji moc nevidíte. Tak. Ne, ono to asi musím. Je, tak teď jsem se dal na ten telefon. To byla chyba. Ty pitotky, protože potřebuji se podívat. Já jsem to tady na drátky, tak. Kde to teda přesně je? Ono je to, jasně, tady. Dáme jednu. Otáček správný tloušťce, nevím, jestli to udělám uší a pak kdy to neprasklo, asi se to asi zvídám na dvakrát, nejdřív slovím slabší otáček. Savojku trošku zvednu, dám ji sem, aby tady nejezdila. Bych ještě neurval ten zadní podvozek. Křídlo je tvrdý. No není asi totiž dutý tady z té strany, takže... Takže to stejně asi nevidíte. Jsem trošku mimo záběr. Ty vole, ho zlomil. Ale už jsem vevnitř. No tak to snad není možný. Jsem byl na konci, tak to jsou ty čínský vrtáky, přátelé. Oni jsou sice jako levný,
koupit celou sadu. Ale fakt jako praskej jako blázen. Tak, jak to bude vypadat? Bude to tam zasadit? Je to dost velká díra. Jo, super, super. Teď se ještě musím povědět, která má být ta potřeba dlouhá. Poměrně tam je dost zasazená, takže ji tam dám tak takhle. OK, vteřiňák. Zase uklidil, koukám. Tak, to je super. To je ono. Tak, jdeme vrtat druhou díru. Už se trošku bojím. Jenom už jsem na tom modelu strávil tolik času a tolik, že se prostě člověk už bojí, aby něco někde neupadlo. Už není čas něco předělávat, opravovat. No, to by neprasto, třeba spoj křídlo. Něco, jo, to je prostě... Ještě tady u té náběžní hrany to je takový docela... No už vidím, jak se mi to tady... Začí se rozlepuje, takže budu muset fakt hodně, hodně opatrně. Ještě tady mám už výplety, že jo. To je tak, když si člověk takovouhle zásadní věc, kterou by měl udělat už dávno, nechá na konec, jo. To jsem já, no, prostě. Protože mohl jsem to mít samozřejmě už dávno hotový, že jo. To je otázka 10 minut nebo 20 minut to udělat, ty pitotky. Alda prostě, no. To je prostě Alda. Přesně čekal, že se mi to tady bude rozvíjet, to křídlo do prčic. A nic musím to takhle zbrušovat, až to udělám díru. Protože jsem stát nic neurval. Tak, já mám tu poslední pitotku, tam jsem ji zase položil, tamhle. Poslední ze dvou. Je to taky jemný. Polohy. To byla trošičku nahoru.
ještě vyndat, nebo už nejde. To jsem měl jednu zásadní věc. Boj. Budu se trošku zkrátit, protože jinak to nedám rovně. Tak, jak tam je, prostě lepší blbě než vůbec. Je trošičku malinko nakřivo, ale to už prostě teď nepřidělám, to bych musel rozlepit za celý křídlo. A to se mi fakt jako nechce, přátelé, to se mi fakt nechce. Nemám ten. Není na to hlavně čas. Musím ještě udělat tohle. Musím to udělat z drátku. Že já bych to mohl udělat z drátku. To otvírání tamhle z té... toho střeliště. Kde mám zase ten, tu pinzetu. Není možný, já jsem to snad udělal úplně přesně, jak to má být dlouhý. Tyhle, to jsem mám ulomil vrtuly. Teda... To musím dát další, nebo kousíček malý. Kdyby to mohlo být pod tu konstrukci jako schovaný.
Tak ukáž, jak tam budeš sedět teď. Jo, to by mohlo být. To by mohlo být, takže já to tam dám. Tak teď můžu ještě teda udělat takový detaily, jako že tady třeba zamaluju ty očka. Tady ty hnědou. Ještě hnědý koukal nahoře. Ty mi se dneska tak strašně klopou ruce. Růza. Podívejte se, jak se mi klepou pastelky. No tak. Tady to je hnědou taky hotový. Jako mám tady na tom modelu ještě spoustu věcí, které bych musel udělat, ale já už na to, přátelé, já nemám energii. Třeba tady ještě by měly být takový vlastně, možná to pak dodělám, asi to pak dodělám, ale dneska už to 100% nestihnu. Jo, tady další hnědá ještě do prčic, tady jsem to měl taky ještě zaváknout. Ach jo. Tady vidíte, prostě mám problém fakt s tím. Taková základní věc, jenom prostě tam dá kapku barvy, já s tím mám problém. Tamhle jsou náběžnou hranu taky.
otázka, jestli to nějak bude. Tady to má běžnou varanu, aby tady tak krásně praskla. Tak. Zamalujeme ještě ty zelený tady části. Víš, vlastně tady asi mám jedna, ale pořádně ani vidět, to asi nechám být, tam to není tak důležitý. Tam ten... Tam to není vidět naštěstí. Mě zajímá, jestli se někdo připravuje poslední den před jídem, jako já, toho poslední hodiny. Vlastně za hodinu se otvírá výstava a já tady takhle ještě šašim. Tak přátelé, já si myslím, že Savojku už nechám. Savojku už nechám Savojkovou. Takže přátelé, jdu si po podložku a začneme závěrečně kompletovat. Já jsem si ten pěkně otřel, koukám, že jsem si otřel jenom barvu na kalotech, snad to vypadá, že ne. Takže to bylo jenom na ruce. Tak holka, pojď. Bohužel měl jsem ještě v plánu tam přidělat nějak pořádně tu podložku a to jsem už nezrealizoval, takže podložka je taková nedotažená, tady bych potřeboval to něčím vystužit, aby to tam prostě bylo napevno,
nepropadne to, protože to nemá kam propadnout, tak snad to přežije, jak to je. Přemýšlím, že tam tu Savojku, ale i nalepil jako na ten trčice, jak to udělat teďka, no. Vím jak. Dám si lepidlo tady na ten... Zkusím jí přelepit jenom kola. Jo, dal jsem si sem teďka takové lepidlo. A do toho lepidla asi posadím ty podvozky jednotlivý. Se bojím, že by mi to po cestě na idej někde z toho spadlo. Tak, snad tam bude držet holka. Takže jsem ji tam prostě chtěl mít. Aby se mi takhle vyjde do krabice, do prčic, ale snad jo. Zkouška. Zkouška ještě, přátelé, než to budu finišovat. No. Já potřeba bych ji posunul ještě trošku doleva. Prčic, nevím, jestli teď tam tohle pivo. Už nebude dělat nějaký bordel. Ajajaj, tak to jsem... Se bojím, že přijde o tu pitotku. Snad ne, snad to přežije. Snad to přežije. Takže to máme tohle. Teďko já jsem měl ještě v plánu, že tady ještě ušpiním ty tomu traktoru vlastně ty kola, že tady udělám jako, nevím no, jestli bych to ještě, že bych si sem někam lehl barvu, dal bych do toho ty, ne, to už je prostě moc věcí, které nestihnu udělat, nedá se nic dělat, takže jdeme na to, přátelé, takže ty bombičky sem takhle prostě nějak naskládám asi. Tak to dáme asi takhle, jakože tam přijel. Tak to dáme asi takhle, že tam přijel. Já to teda taky asi už normálně přilepím. Protože jinak mi tady bude jezdit po podložce, což nechci. Dám ho sem takhle třeba, tak. Tady z toho pašáka tam přilepím taky, sice má ty ruce takový, třeba bych tam měl trošku víc dolů, ale to už taky teďko nestihnu. Pěkně, že bych tam takhle nějak zkusil ještě. No. Tak, jdeme tam nalepit ty netlivý bombičky asi. Tak, pořád tam budu zamačkávat, aby mi taky nezpůsobili nějaký tady chaos zbytečný. Oni jsou těžký, takže mě by trošku propadli v tom trávníku, že jo. Je, leda byla pohozený, jo. Teď jsem toto leda byla pohodil, že jsem si šáhnul do prči z lepidla, to je blbost. Třeba takhle, jako že tam stojí.
Nedbalá elegance, že jo, to si budeme povídat, prostě. Oni tam ale fakt mějí, Italové s těma Španělama, co jsem viděl ty fotky na tom letiště, zase s těma bombama se s tím moc nemazali, že to tam vždycky prostě tak nějak poskládali, poházeli, to tam bylo. Tak. A jdeme, přátelé, zapichovat. Jo, kam spadám. Nepůjdu figurka, budu letěl, nevím kam. Dneska už mám něco fakt volšový. Takže. Třeba sem, jakože tam... Že tam něco čekáš, někoho hledáš. Ty jsi tady ukazoval něco, že jo? Jo, víte, jak je to fakt jednoduchý, když už mám vlastně ty napichováky, tak si už můžu de facto s těma figurkama dělat, co chci. Tady ten běží prostě někam k té savujce, takhle, tak. Tak, tedy s kanistrem dovnitř. To je vlastně, když si hrajete s vojáčkama. Ty budeš stát tady, jako že to tady vidíš, tak pěkně. Tenhle ten jsem říkal, ten byl asi opřený. Ho opřeme. Tady. Traktor, ne, tady o to křídlo jsem říkal, že budeš popřený. Ty seš u té vrtule. Ale jak ti tam dám, kamaráde? Kdybych byl trošku šikovnější, bylo by to super, ale bohužel šikovnost mi dneska chybí. Dneska mi šikovnost vládí, přátelé, opravdu neuvěřitelně chybí. Takže budeš tam takhle, jo. Ještě trošku víc tam zapíchnout nepůjdeš, jo. Tak, ty se tady opíráš o to a ty se tady budeš opírat. Ty tady budeš mluvit ale s těma. Tak. No, možná by mohl být spíš takhle. Tady byl vidět, tak. Takhle. A kde mám zbylý figurky? Sedáky všechny. Seděl na traktoru. Oni tam seděli jako na těch traktorech, ale... Naberám takhle sem, jasně. Vidíte, jak dokáže vzniknout příběh během pár desítek minut. Příběh jak hrom, jsou Jerry a Tom. Nebo další, takhle. Si tady prostě, my tady si prostě udělali party, jako na těch bombách, jo. Udělali si tady party a... Teď bys mohl ukazovat jako na ně, jako co tam jako dělají. Co tam jako děláte. Že se na těch bombách hejbáte.
dneska kam půjdeš ty. Ty mi se někam nějak naladíš. Ty jsi potřeboval mít nějakou novou židli nebo něco. Myslím, že bych ho takhle fouknul jenom. Jo, dáme ho sem, tam bude dobrý, tam bude dobrý. Tak. Dobrý. A to je všechno, přátelé, já jsem všechny umístil, to snad ani není možný. Jo, neumístil, tady mám ještě tohle, z toho toho nenechám asi na tom, to je blbost. Tak, já myslím, přátelé, že jsem hotovej. Tak to se docela bojím, aby se mi tady nerozjel. To by nám dělal nějakou neplechu v tom autě. Mě tady celý nerozboural ten traktor. Přátelé, kolik máme 7:30? Takže přátelé, já vám děkuju za pozornost. Vlastně tohle to bylo asi podle mě na 99% poslední, co jste mohli vidět ze stavby Savojky. 72 nebo kolik 73 dílů, neskutečný. Já vám děkuju moc za pozornost, že jste to se mnou vydrželi až sem, takhle dlouho, takhle daleko. A já jdu chystat trajeru na e-day a vy jste to tam asi už viděli, určitě jste to tam viděli, kdo jste tam byli, takže víte, jestli jsem to dovez nebo nedovez. Já se budu snažit to tam dovíst. Takže jo, přátelé, díky moc za pozornost a mějte se krásně, čau, ahoj.